Jak v životě, tak i v matematice platí přísloví, že obrázek je lepší než tisíc slov. V tomto videu se tedy naučíme, jak z nějakého předpisu funkce určitý graf. K čemu nám graf bude? My funkci můžeme studovat i pouze podle předpisu. Ale pokud si funkci vizualizujeme, to znamená, že se nám podaří zakreslit do grafu, budeme z ním moct zjistit například nějaké vlastnosti. Vlastnosti si popíšeme v jedné z následujících sekcí, ne hnedka v téhle první, ale jak zjistíme, tak funkce může mít mnoho různých vlastností. Může být rostoucí, klesající, může mít tím pádem nějakou monotónnost, může být například souměrná podle nějakých os a tak dále. A abychom tohle určili, bude se nám velmi hodit graf. A poznáme i, jak se funkce chová v různých situacích. Proto Platí obrázek je lepší než tisíc slov, a tady naučíme se v tomto videu, jak zakreslit pomocí předpisu funkce nějakou funkci do grafu. Začneme jednoduchým předpisem, se kterým jsme se už setkali, nebo aspoň s jeho modifikací v předchozích videích. Mějme předpis funkce, ať je to funkce třeba f, a tam má předpis y se rovná x plus 2. Jenom pro zopakování, je to to stejné, jako kdybych napsal fx se rovná x plus 2. Jelikož tuhle funkci označují f, a pokud x pošlu funkcí f, obdržím předpis x plus 2. Tohle je tedy stejný zápis. Teďka. Už v prvním videu i v předchozím videu jsem zmiňoval, že můžeme vnímat vstup a výstup jako dvojice. Víme, že máme dvě proměnné. Jedna je nezávislá, to je ten vstup, ten závisí na naší volbě. Tedy je libovolný, tak, takže je to nezávislý vstup. Ale to, co mi vyjde ven, ten výstup, závisí na té mojí původní volbě, a tedy tím pádem je to závislá proměna. Takže máme dvojice, jsou to dvojice x, y, kde to x je vstup a to y je výstup. Tuhle motivaci už jsme měli například právě v prvním videu. Takže můžeme vnímat ty konkrétní hodnoty, ten vstup a výstup, jako dvojice. Pokud si spočítáme nějaké konkrétní hodnoty, zkusme například funkční hodnota v bodě minus 1 je, já to rozepíšu, 1 plus 2, jelikož pokud píšu v minus jedničce, dosazuji za x 1, dostanu 1 plus 2, což se rovná 1. Funkční hodnota v bodě 0 je 0 plus 2, což se rovná 2. Funkční hodnota v bodě 1 je 1 plus 2, což se rovná 3. Funkční hodnota v bodě minus 3 je minus 3 plus 2, což se rovná minus 1. Tenhle výpočet funkční hodnoty známe, říkáme, že funkční hodnota v bodě minus 1 je 1, funkční hodnota v bodě 0 je 2, a tak dále. Podle naší motivace, kterou jsme si napsali tady, my tohle můžeme vnímat jako dvojice, tedy. Jako na první místo zapíšu vstup, tedy vstup byl tady minus jednička, a na druhé místo zapíšu výstup, což byla jednička. Tady vstup byla nula, na druhé na... místo napíšu výstup, což byla dvojka. Tady vstup byla jednička, na druhé místo napíšu výstup, což byla trojka. Vstup byla minus trojka, na druhé místo napíšu výstup, což je minus jednička. Tedy můžu to vnímat jako dvojce. A teďka napadá vás otázka. Proč tohle zmiňuji? Proč to budu chtít vnímat jako dvojice? No, kdo z vás viděl, nebo už má za sebou kurz o množinách, konkrétně o kartéském součinu, což by se hodilo. Pokud máte čas a máte možnost, stopněte tohle video, koukněte se na kartéský součin, to vám hodně pomůže. Pokud čas nemáte, pokračujte dál, zkusíme to zvládnout i bez toho. My tuhle dvojici, která je uspořádaná, jelikož záleží na prvním a druhém místě, Tohle je totiž vstup a tohle je výstup, tak my tuhle dvojici můžeme vnímat jako souřadnice bodu. Já tady můžu nakreslit soustavu souřadnic, to jsou dvě kolmé přímky, které vypadají zhruba takhle, pokud se budu hodně snažit. Jsou kolmé na sebe, to je soustava souřadnic. Sem píšeme x, tedy na tu spodní osu budeme psát vstupy, sem napíšeme osu y, sem budeme psát výstupy. Tedy najdu si vstup, najdu si výstup. Teďka tohle je počátek, který bychom měli označit jako 0, 0, ale 0, 0 jelikož je to uspořádána na dvojice, kde xová souřadnice je 0 a yová souřadnice je 0, ale my ho jednoduše budeme označovat nulou. Tak tohle je 0. Teďka můžu udělat, zvolit nějakou jednotku a nakreslit takhle body snad jsou ty jednotky stejné. Tady tohle je jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Tady doleva máme minus jedničku, minus dvojku, minus trojku. To stejné na ose y. Zkusíme, aby byly stejné. Tady mám jedničku, dvojku, trojku, minus jednička, minus dvojka, minus trojka. Tedy vidíme, Udělali jsme dvě kolmé přímky, jedné říkáme osa x, x budou vstupy, druhé kolmé přímce říkáme osa y, tam budeme nanášet naše výstupy. Tohle je počátek, tohle je stejná jednotka, říkáme i karteská, tomuhle říkáme karteská soustava souřadnic. A teďka, proč jsem to bral jako dvojice? Jelikož tohle můžu chápat jako kroky na ose x, tohle můžu chápat jako kroky na ose y a vytvořit body. Tedy začneme s první dvojicí minus jeden krok na ose x, tedy jeden krok směrem sem, jsem v tomhle bodě, a jeden krok na ose y, tedy sem, takže se dostanu do tohohle bodu. Tohle je pro mě bod, který si označím jako minus jedna, jedna. Vstup byl minus jedna, výstup byl jedna, takže minus jedna na, na ose x, to je vstup, jedna na ose y, tím pádem dostanu tenhle bod. Druhý, 0 na ose x, takže jsem tady. 2 na ose y. Tedy udělám dva kroky na ose y, a tohle je můj druhý bod, který má souřadnice 0 a 2. Ten je tady. Teďka například tenhle. Minus 3, nebo půjdeme po pořadě. Tenhle, jeden krok na ose x, 3 kroky na ose y. Jeden krok na ose x, 1, 2, 3 kroky na ose y. Je to tedy tenhle bod. Tohle je pro mě bod. 1, 3. Teď už vidíte, proč jsem to asocioval s těmi dvojicemi, jelikož souřadnice, ta první složka je souřadnice osy X, ta druhá složka je souřadnice osy Y a tím pádem dostáváme nádhernou grafickou vizualizaci. Minus 3 kroky na ose X, minus 1, minus 2, minus 3, minus 1 na ose Y, takže tohle si budu muset smazat, tedy jdu sem, minus 1 na ose y a jsem v tomhle bodě. A tenhle bod je minus 3, minus 1. Tedy my jsme zjistili pár funkčních hodnot, ty jsme chápali jako dvojice a ty dvojice jsme zakreslili a obdrželi jsme tyhle body. Později zjistíme, že pro tenhle předpis je něco typické a že se jedná o přímku. Jelikož se jedná o přímku, já bych mohl tu přímku dokreslit, tedy spojím všechny body přímkou. A tohle by byl graf té mojí funkce. Tedy tohle je graf funkce y se rovná x plus 2. Tímhle způsobem já určuji graf. Zjistím si nějaké dvojice, ty dvojice nanesu do soustavy souřadnic a poté nakreslím ten graf. Tady graf této funkce je přímka. My se až postupně budeme poznávat ty jednotlivé funkce, tak zjistíme, že je pro ně něco typické, pro ty zápisy něco typické a tím pádem podle zápisu poznáme, o jakou křivku se zhruba jedná. Tohle je právě například přímka a budeme tedy schopni určit graf o něco lépe. Ale tohle je naše první setkání s grafem a první setkání s, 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 s soustavou souřadnic, takže budeme, budeme na to pomalu. Tedy vidíme, že budeme to chápat jako vstup a výstup, tohle je vstup, tohle je výstup, takže to budou pro nás souřadnice. To, co dáváme dovnitř, je na ose x, to, co obdržíme jako výstup, je na ose y. A pokud to budeme brát jako ty dvojice, tak si můžeme vytvořit tyhle body. Samozřejmě není nutné psát tyhle dvojice, já jsem je psal jenom proto, aby jsme konkrétně věděli, o jaký bod jde a o to, aby jsme si na to zvykali. Zkusíme jiný graf, zkusíme o trochu těžší, ale, ale určitě to zvládneme. Mějme graf. Y se rovná x na druhou. Máme tuhle funkci a chceme nakreslit její graf. Znovu zkusíme dosadit nějaké hodnoty. Teďka já už to nebudu psát tímhle způsobem, ale zvolím jinou metodu. Budu psát sem x, sem y a budu to psát takhle do tabulky. Zvolíme si třeba 3, no, 5 hodnot, ať to máme přesnější. Tak, sem budu psát vstup, sem budu psát výstup tak zkusme minus dvojku. Pokud vložím minus dvojku do funkce, dostanu minus 2 na druhou, což jsou 4, takže výstup je 4. Zkusme minus jedničku. Pokud dosadím minus jedničku do funkce, dostanu minus 1 na druhou, což je 1. Zkusme nulu. Pokud dosadím nulu, dostanu 0 na druhou, což je 0. Pokud dosadím jedničku, dostanu 1 na druhou, což je 1. Pokud dosadím dvojku, dostanu 2 na druhou, což jsou 4. Tedy tímhle způsobem jsme zjistili hodnoty x hodnoty y, tedy tohle budou souřadnice na ose x, tohle pro mě budou konkrétní souřadnice na ose y. Teďka si nakreslíme graf. Takže tenhle graf smažu a nakreslím ho sem. Takže si zkusíme opět znovu vnímat vstupy a výstupy jako jednotlivé body na soustavě souřadnic, nakreslíme si soustavu souřadnic a zkusíme zjistit, o jaký graf se jedná. Takže stejný postup, teď už jenom o něco rychlejší. Osa y, osa x, tady napíšu sem x, sem napíšu y, udělám jednotky. Ty jednotky teďka nebudu popisovat. Ha, to jsem měl zvolit líp, ale to nevadí. 3, 4, 4. Tak, tady je taky 1, 2, 3, 4. Tady je nula řekněme. A teďka sem budu nanášet body. body. Mínus dva kroky na x, čtyři kroky na y. Mínus dva, raz, dva, tři, čtyři. Tady je můj první bod, tak ho uděláme kolečkem. Ještě to budu rozkreslovat. Mínus jeden krok na x, jeden krok na y. Mínus jeden na x, jeden na y, tedy tento bod. 0 0, což je přímo ten náš počátek, to je tento bod. 1 1, jeden krok na x, jeden krok na y, jeden krok na x, jeden na y, tenhle bod. Dva kroky na x, čtyři kroky na y, 1 2, 1 2 3 4, tenhle bod. Fám, že to trošku sedí. Teďka, získali jsme drobnou představu, máme představu těchhlech pěti bodů. Když bychom tuhle funkci studovali podrobněji, což budeme až později, říkáme ji funkce kvadratická, tak bychom zjistili, že grafem je parabola, která vypadá zhruba takto. Teďka mi nejde o to, abyste tenhle graf přesně určili. Jde mi o to, abyste chápali tu myšlenku, jakým způsobem ten graf kreslíme. Že se jedná o nějaké body, že ty vstupy nanášíme na osu x a výstupy na osu y. Nepotřebujete nutně, abyste věděli, že tohle je ten graf, jelikož to se dozvíme až později. Účelem tohohle videa je chápat, co je to graf a chápat, jakým způsobem, jakým způsobem ho tvoříme. Já ještě jenom připomenu, před tím, co jsme měli tu funkci y se rovná x plus 2, tak ta vypadala takhle. Procházela tímhle a tímhle bodem, tady, a byla to tahle přímka. Y se rovná x plus 2, kde tohle je osa x, tohle je osa y. A jenom si připomínám, to je ten graf, který jsem tady smazal a měli jsme ho před chvílí. Proč ho připomínám? Jelikož chci ho hovořit o důležitých bodech, a to jsou průsečíky. My, typicky, pokud budeme kreslit nějakou funkci, tak se můžeme zajímat o různé specifické body, které nám dopomohou o představě toho grafu. A těmi body budou právě průsečíky. Průsečíky máme na mysli průsečíky s osou X a průsečíky s osou Y. Lepší bude tenhle obrázek, proto jsem si ho nakreslil. Nás tady budou zajímat body, kdy se, kdy se ten graf protne s osou X a kdy se protne s osou Y. Všimněme si, že v tomhle bodě ten graf protíná osu x, jelikož tohle je osa x, tady je průsečík. V tomhle bodě ten graf protíná osu y, jelikož tohle je osa y a tady vidíme, že ten graf jí protíná. Takže tohle je průsečík z x, průsečík z x a tohle je průsečík z y. Průsečík s y. Tady vidíme, že máme jeden průsečík s x i s y zároveň, jelikož tohle je ten jediný bod, kde se protíná x a y, a to je ten jediný bod, kterým prochází ta funkce. Takže tady vidíme, že máme průsečík, průsečík s x a y. Jak najdeme průsečíky s osou x a s osou y? Pokud si všimneme, tak průsečníky s osou x musí ležet na té ose x, na té přímce. Když si uvědomíme, že musí ležet na té ose x, tak to znamená, že ta y souřadnice je 0. Vždycky. Pokud je y 0, dostaneme průsečík s x. E, takže průsečík s x, průsečík s osou x, y se rovná 0. Vždycky. Tedy pokud se bude y rovnat 0, pak v tom bodě, který dopočítáme to x, dostaneme ten průsečík s osou y. S osou x. Průsečík s osou y. Průsečík s osou y. Pokud si uvědomíme, že chceme průsečík s osou y, znamená to, že ten průsečík musí ležet na ose y. Tím pádem ta souřadnice na ose x je nula. Já potřebuji, aby se zastavila zde v nule, abych mohl hledat ty průsečíky s osou y. Tedy průsečíky s osou y, xová souřadnice je rovna 0. Všimněme si, že tady je xová souřadnice rovna nule i y souřadnice rovna nule, tedy je to průsečík jak s osou x, tak i s osou y, což sedí přesně podle grafu. Tady vidíme, že máme průsečík s osou x, Tady vidíme průsečík s osou Y. Zkusme se teďka podívat na ten graf. Na ten předpis. Máme předpis. Kam to napíšu? Snad se mi to vejde sem. Máme předpis. Y se rovná X plus 2. A zajímají mě průsečíky s osou X a s osou Y. Tak nejdřív osa Y. Abych měl průsečík s osou Y, musí mít x -ovou souřadnici rovnu 0. To jsme si teďka odvodili. Pokud x bude 0, x rovná se 0, pak dostanu y se rovná 0 plus 2, tak y je 2. Tedy y se rovná 2. Takže ten průsečík je 0 kroků na ose x, 2 kroky na ose y. Pokud si všimneme, 0 kroků na ose x, 2 kroky na ose y, tam přesně leží průsečík s osou y. Tedy všechno sedí. Teďka osa x. Průsečík s osou x pak musí být y rovno 0. Y se rovná 0. Pokud se tady y rovná 0, dostanu 0 se rovná x plus 2. Tedy můžu přesunout dvojku na druhou stranu a dostanu, že x se rovná minus 2. A to je ta druhá souřadnice. Tedy 0 kroků na ose y minus 2 kroky na ose x. Minus 2 kroky na ose x, 0 kroků na ose y, tam přesně je průsečík s osou x, což jsme přesně chtěli najít. Tímto způsobem tedy hledáme průsečíky s osou x. Ten a y samozřejmě. Vždycky je jednoduché najít průsečík s osou y, jelikož potom je xová souřadnice rovna 0, jednoduše za x dosadíme 0 a spočítáme y. Ten průsečík s osou x, kde y 0 někdy může být složitější. Všimněme si třeba tady, tady bude, tak tohle je ještě jednodušší příklad, ale může být i složitější varianta. A pokud máme například x na druhou, tak pak hledat ty xy bude někdy těžší. Ale. Nám jde o tu myšlenku. My na ty průsečíky budeme upozorňovat, až budeme hovořit o konkrétních funkcích. Teď chci, abyste věděli, že průsečík s osou X má y souřadnici rovno 0, průsečík s osou Y má x souřadnici 0, rovno 0. A tady na jednoduchém příkladu jsme si ukázali, jak najít ty průsečíky, a vidíme, že všechno sedí s tím naším grafem. Tohle je tedy taková ta výpomoc, jak si vizualizovat funkci pomocí předpisu určit její graf, zapsat ho do soustavy souřadnic kde zvolíme nějakou délku jednotky, všechno tam zakreslíme a tím pádem dostaneme hezkou představu od gra, o, o grafu. Jakým způsobem z toho číst vlastnosti se dozvíme, až o těch vlastnostech budeme hovořit. Teď to ještě pro nás nebude nutné. Někdy si můžeme zvolit jiné měřítko, tady vidíme, že jsem volil stejné měřítko jak na ose X, tak na ose Y, ale někdy se může stát, že sem půjdu třeba po jednom kroku a tady půjdu po deseti, aby se mi ten graf vešel. Ty měřítka si můžu hýbat. Jakmile zvolím jedno měřítko, tak všechny další body musí být stejně daleko, ale tady si můžu ten bod psát třeba takhle často a tady to může být takhle často. To je jenom na mě. Poslední věc, kterou zmíním v tomto videu, je, tady si udělám prostor, tedy tohle teďka smažu. V minulém videu jsme hovořili o tom, že aby byl aby byla, aby by, nějaký předpis, byl funkcí, musí platit, pro, že pro jeden konkrétní vstup máme jeden konkrétní výstup. Teďka si ukážeme, jak poznat z grafu, že se jedná o funkci nebo nejedná. My, pokud mám osa x, osa y, a teďka nakreslím nějakou čáru, třeba takhle. A zajímá mě, je tohle funkce? Aby to byla funkce, tak to znamená, že pro každý konkrétní vstup, který nanáším na osu x, obdržím jeden konkrétní výstup, který nanáším na osu y. To znamená, že pokud já pro tenhle nějaký konkrétní vstup v něm udělám rovnoběžku s osou y, tak mi ten graf té funkce musím protnout maximálně jednou. Pokud ho protnu maximálně jednou, tak se jedná o funkci. Pokud bych totiž udělal například tento obrázek, x, y a ta křivka by vypadala například takto, tak tohle rozhodně funkce není. Proč? Protože pokud mě zajímá tady, tak tady, když udělám rovnoběžku s osou y, tak nepotkal jsem ten graf funkce vůbec, takže mě to netrápí. Ale pokud bych třeba v tomhle bodě to chtěl zjistit, zde udělám rovnoběžku s osou y, tak zjistím, že tady jsem protnul funkci, i tady jsem protnul funkci, tedy pro ten můj konkrétní vstup tenhle jsem obdržel dva různé výstupy, což pro mě není graf funkce. Tady to není funkce, protože pro jeden konkrétní vstup x jsem obdržel jak tenhle výstup y, tak i tenhle výstup y, jsou dva různé, takže se o funkci nejedná. Pokud bych měl i třeba takovouhle křivku, x a y, pokud by křivka vypadala například takto, třeba takhle, tak jedná se o funkci. No, tady je všechno v pořádku. Pokud bych udělal rovnoběžku tady, tak se potkám jenom jednou. Pokud bych udělal rovnoběžku tady, tak se potkám jenom jednou. Pokud ale udělám rovnoběžku třeba tady, tak si můžete všimnout, že jsem potkal funkci jednou, potkal jsem ji po druhý, potkal jsem ji po třetí, takže se nejedná o funkci já používám funkce. Ten, tahle křivka není funkcí, jelikož potkal jsem ji třikrát, pokud jsem udělal rovnoběžku, pokud jsem udělal rovnoběžku s osou y. Tohle není funkce, tohle není funkce, tohle funkce je, protože tady v libovolné rovnoběžce vidíme, že protnu funkci jenom jednou, tady v některých rovnoběžkách ji protnu třeba třikrát, tady dvakrát, takže tyhle dva grafy nejsou funkcemi, tohle funkcí je. Řekl jsem, že to bude poslední věc, teďka bude ještě poslední věc, to už jenom zmíním jednoduše. Hovořili jsme o definičním oboru a oboru hodnot. Definiční obor je to, co můžu dávat dovnitř a to rozmezí, a obor hodnot je to rozmezí, které mi může vypadávat ven. Pokud si všimneme, tak definiční obor můžeme pomocí grafu funkce číst právě na té ose x. Pokud já bych si spustil všechny tyhle hodnoty sem na osu x, tak mi to bude dávat právě to mé rozmezí definičního oboru. Tedy to rozmezí, kde ta funkce je vymezená na ose x, je ten můj definiční obor a to rozmezí, kde je na ose y, což by se dalo napsat takhle, tak to je ten obor hodnot. Tedy já z tohohle můžu přečíst, že vidím, že na ose x nejsem omezený, tedy definiční obor této funkce jsou reálná čísla, já nejsem nějak omezený, ale obor hodnot, vidím, že tady jsem v nule a tohle křídlo mi jde nahoru, i tohle křídlo mi jde nahoru, nemám žádné záporné hodnoty, tedy jdu od nuly do plus nekonečna. A ta nula k tomu patří. Tedy tímhle způsobem můžu číst jak definiční obor, tak i obor hodnot z grafu. Jednoduše to rozmezí na ose x je pro mě definiční obor, to rozmezí na ose y je pro mě obor hodnot. Tady taky. Definiční obor, pokud by všechny body přilepil na osu x, zjistil bych, že to jsou reálná čísla. Obor hodnot, pokud bych všechny body přilepil na osu y, zjistím, že jsou taky reálná čísla. Tedy tady df se rovná hf, což se rovná reálná čísla. Jednoduše zapsáno. To je jenom ještě poslední ten doplněk, co můžeme přečíst z grafu. Takže tolik ke grafu funkce. Tady vidíme příklady, když někdo vám nakreslí jenom nějaký graf a tam na nějakou křivku, tak tohle byl způsob, jak poznáte, jestli se o funkci jedná nebo nejedná. Zajímavé jsou i průsečíky s osou X a osou Y, to bych chtěl, abyste si zapamatovali. A hlavně, abyste věděli, jakým způsobem nakreslím z nějakého předpisu funkce právě ten graf, že. Ty vstupy vnímám jako souřadnice na ose x, ty výstupy vnímám jako souřadnice na ose y, nanesu i nějaké body a tím pádem mám graf té funkce. Samozřejmě, až budeme hovořit o konkrétních funkcích, ať už to bude lineární, kvadratická, exponenciální, logaritmická a tak dále, tak vždycky si ukážeme, představíme si, o jakou funkci se jedná, co je typicky grafem dané funkce, jak tu funkci nejlépe určit a jak ten graf nejlépe určit a tak dále. Takže všechno si projdeme u konkrétních funkcí. Já chci jenom, abyste měli myšlenku toho, co asi budeme dělat, co se asi bude dít a abyste se nelekli, až budeme hovořit o první konkrétní funkci, což bude funkce lineární, abyste se nelekli a nebáli toho, co přijde. Tolik tedy takový základní přehled o tom, co je to graf funkce.